Dobrý večer. Já vás vítám na další přednášce Střediska Unixových technologií. Zdravím všechny tady v sále a zdravím všechny na streamu a později samozřejmě na záznamu. Měj jméno je Petr Krčmář, jsem šéf redaktor serveru root.cz a taky jsem členem VPS Free.cz. A dneska si budeme povídat o Dlaždicích na desktopu, nebojte se, nebude to o Windows 10 a dalších verzích, jak někdo poznamenal, že se lekl podle názvu, bude to o dlaždicových správcích oken, z čehož uh, už plyne jasně, že to bude uh, o Linuxu a dalších Unixových systémech. Tahle přednáška už teď je uh, k dispozici na webu, na uh, petrkrčmář.cz, případně na webu sud.shcvut.cz tam si můžete ty slidy stáhnout, ale ty nebudou až tak podstatné, podstatnější potom bude spíš ta ukázka. Jsme tady v zajímavém prostředí téhleté veliké obrazovky, která se jmenuje Sage. Můžete ji vidět na Fakultě informačních technologií ČVUT, tady v Dejvicích. A já jsem mluvil o tom, že bych chtěl víc obrazovek a tak mi to tady zařídili, že tady mám tuhle tu obrovskou jednu plochu, a pak tady mám druhou, takovou menší, ta je jenom 4K, tahle je víc než 8K a k tomu všemu mám připojený svůj notebook, který teda bohužel umí je jenom dva výstupy, jinak bych jich tady měl ještě víc, ale budu to demonstrovat aspoň takto v tuhle chvíli. Tak, co se týče správců oken, my už jsme dlouho zvyklí na to, že máme nějaká plovoucí okna na ploše, máme tam nějaké panely, tohle je prostředí XFC, máme tam nahoře jeden panel, dole druhý panel, můžete jich tam mít samozřejmě víc nebo míň, to je na vás, nějaké menu, nějakou lištu s informacemi a samozřejmě hlavně okna, ta okna se nám různě můžou pohybovat po ploše, můžeme si je maximalizovat, můžou se překrývat, Samozřejmě, máme tady vidět i, že máme čtyři desktopy, máme několik ploch, na to jsme v Linuxu zvyklí. Tohle je to, jak to běžně funguje. Jak vidíte, tak samozřejmě ta plocha není úplně využitá. Prostě ta ochrana tam nějak plavou. My si je manuálně přerozdělujeme různým způsobem, jak se nám to líbí nebo nelíbí. Většina lidí na to moc. Nedbá, prostě se tam ta okna nějak naházejí a pokud jich tam máme pár, tak to funguje docela dobře. Samozřejmě problém nastává ve chvíli, kdy nám tam těch oken přibude, kdy se nám tam přimíchá spousta ploch. Znám lidi, kteří mají třeba 16 ploch, na každé mají 10 oken a to už vám udělá 160 oken a začnete mít vážný problém, protože se v tom začnete velmi rychle ztrácet. Já jsem tohle přesně měl dokud jsem používal zrovna XC, které jsem používal dlouhá léta. Já jsem vystřídal hodně těch různých prostředí, ale nakonec jsem zakotvil XVC a používal jsem ho velmi dlouho, ale jak jsem přišel na konfiguraci s více monitory, tak jsem prostě zjistil, že trávím čas tím, že hledám okna. Znám lidi, kteří to řeší tak, že mají různé skupiny, můžou si je různě ta okna přeskupovat, můžou si je Zobrazovat si velké náhledy, aby se v tom orientovali, případně jeden můj kamarád to má, takže vždycky říká, že si nechává aspoň kousek toho okna trčet, aspoň roh, aby na něj mohl kliknout a dostat se na něj. Protože těch oken tam má stovky, třeba. Tak to jsem říkal, že už je za hranicí toho, jak já chci desktop to používat. Dneska je poměrně běžná tahle ta více monitorová sestava. Tady vidíte dva displeje. Dva nejsou samozřejmě konečné číslo, jsou lidi, kteří dneska mají 3 čtyři monitory. Dá se to. Úplně běžná konfigurace třeba u nás ve firmě je takhle počítač a většinou notebook dneska a k tomu display, a to mám úplně stejně. Mimochodem tohle je jeden stůl, když se podíváte tady dál, tak na tom stole je to úplně stejné, zase jeden počítač a k tomu, nebo jeden display na počítači a k tomu velký display druhý a náhodou jsem zjistil když jsem se na tu fotku ještě díval, že na tom třetím stole je to úplně stejně, tam je teda zavřený notebook v tuhle chvíli, protože tam kolega nesedí, ale k tomu další monitor. Takže vidíte, že to je běžná věc, kterou, kterou lidé používají, protože vlastně ten monitor dneska není nějak extrémně drahá věc. Dneska, když chcete Druhý monitor k počítači, tak si pořídíte za nízké tisíce Full HD, IPS, co 22, 24 palců a pracuje se s tím velmi pohodlně. Taky třeba mám kamaráda, který má tři displeje a z toho jeden má postavený na výšku, takže se nám to ještě jako komplikuje, každý ten monitor je, má různou orientaci, dneska je tedy běžné to Full HD, ale můžete mít i různá rozlišení, můžete k tomu mít třeba ještě velký, velkou, velkou televizi, která může být třeba 4K, jako je tohleto a tam to všechno se vám vlastně různě kombinuje. Jak přetahujete ta okna z jedné, z jedné té obrazovky na jinou, tak se mění velikost a všechno se nám to zkomplikuje. Takže se nakonec dostaneme do situace, kdy jsme naprosto zavaleni okny, zavaleni obsahem a můžeme se dostat skutečně do situace, kdy už nevíme, kde máme které okínko. Řešení má Miroslav Zajíc, prostě nás nikoli Miloslav, to se často plete. Jestli jste viděli sérii o básnicích, jakože asi ano, tak on mluvil o tom, jak správně využít plochu stolu a ono vlastně to není úplně špatné přirovnání, protože ten desktop, o kterém my mluvíme na počítači, tak vlastně měl původně uh, tu plochu stolu nahrazovat, že si vlastně tam dáváme různé nástroje a různé předměty a snažíme se co nejlépe využít tu plochu stolu. Ovšem ty klasické okenní manažery s těmi plovoucími okny nám trošku to bourají právě, protože pak vymýšlíme zvláštní obor k tomu, jak narovnat okna na plochu, abychom ji využili veze zbytku. Řešením je použití, použití dlaždic. To už věděli na zámku v Opočně, že dlaždice jsou dobrý. Dobrý způsob, jak se s tím vypořádat. Tady vidíte, že správně mají využitou celou plochu, jak podlahu, tak zdi. A to je to, o co se snažíme potom v těch dlaždicových správcích oken. Pokud to uděláte správně, tak klidně, celkem bez větších problémů, dokážete pracovat i s něčím takovým. To není moje konfigurace, ale je to právě dlaždicový správce oken, který vám Skutečně velmi dobře umožňuje se orientovat v tom prostoru. A tady vidíte šest obrazovek. A věřím tomu, že se tomu člověku s tím pracuje velmi dobře a nemá s tím větší problém, nestrácí se v těch oknech. Ukážeme si potom v praxi, proč tomu tak je a jak to funguje a proč se s tím dá pracovat dobře. Ty ty nástroje k tomu jsou poměrně jednoduché a přestože to na začátku vypadá zvláštně, že rozdělujete plochu do nějakých dlaždic, tak. Je to velmi pohodlné. Jak to funguje? Funguje to tak, že ta obrazovka se vám vlastně vždycky vyplní nějakým oknem. Není tam prázdný prostor, vidíte, že ani na jedné z těch šesti obrazovek nevidíte žádné pozadí, myšlenou wallpaper, hezky česky, ani žádné ikony na ploše, to vlastně vůbec nedává žádný smysl. Já tam teda nějakou, nějakou tapetu mám vzadu, ale ta vlastně při prvním otevřeném okně zmizí a už ji nevidím, protože vždycky ta plocha je vyplněná nějakým oknem nebo nějakými okny. Ta okna se o tu plochu dělí podle toho, jak si to uživatel přeje. Za normální okolností se vždycky půlí ta část okna, ale můžete si to rozdělit vlastně úplně na libovolné sekce. Že to není novinka, přestože to tak zní, jako že to je zase nějaká ultra hipsterovská novinka, dokazuje tenhle screenshot, který je z Windows 1, 1.01 přesně, z roku, jak můžete přečíst, 98. A já jsem řekl 98? Že jsem řekl 98? vidíte, jak jsem z těch verzí Windows zmatený. Tak ne, je to 85. <laughs> Vidím 85 a říkám 98. Tak já už přemýšlím, co to budu říkat dál totiž. Z roku verze 1.01 z roku 1985, a vidíte, že úplně původně to tak opravdu fungovalo, že vlastně ta okna jsou rozdělená na té ploše a pokrývají úplně celou. V tuhle chvíli je tady, jsou tady čtyři okna, dvě podlouhlá a dvě menší. A výjimkou je dialog, který se ukazuje jako plovoucí okno. Což je přesně to, jak se to používá na těch dlaždícových správcích oken. Těch je Samozřejmě velké množství na Wikipedii, najdete celý, celý seznam. Tohle je jenom takový výběr těch, které jsou nejznámější, eh, aspoň v té komunitě těch lidí, kteří takhle používají. To je například DWB, ten se vyvíjí v rámci projektu Sacles, který se snaží o velmi jednoduchý, nenáročný software, který má velmi málo řádků kódu a eh, neobsahuje žádné složitosti. A toho uživatele by neměl naštvávat nějakou logikou, automatikou, ale měl by prostě dělat přesně to, co si uživatel řekne. Potom velmi známý uh, dlaždicový zprávce Oken 8, awesome, který vyšel uh, z DVM, konfiguruje se v Lua. Ty konfigurační soubory jsou vlastně v programovacím jazyce Lua. Uh, pak je to Ion, ten kombinuje uh, panely a dlaždice, jak jsem se dočetl, ale s tím nemám vůbec žádné zkušenosti. Pak je tu celkem známý Red Poison, čili jedna krysy, takový hodně přísný a spartánský, který se celý ovládá klávesnicí a je to takový, říkají, že je to screen pro X, jestli jste někdy používali screen v terminálu, který vám umožňuje multiplexovat jeden terminál a mít tam víc vlastně obrazovek a různě rozdělovat, tak to je přesně, jak funguje Red Poison. Pak je tu VMI, který je hodně konfigurovatelný a zase pomocí programovacích jazyků, tentokrát Python a Ruby. A předposledně Xmonad, který je zase napsaný v Haskellu. Vidíte, že vždycky je tam nějaká... Je to vytvořeno většinou takže to není příliš user-friendly pro běžné uživatele. To asi není, opravdu. Musíte k tomu dojít, že prostě vám ten běžný zprávce OK nevyhovuje. A konečně i 3. Který používám já a který tady potom uvidíte hodně, ten vychází z VMII, nebo vychází ne kódem, není to fork, on z něj nevychází kódem v tom smyslu, že by. Uh, to byla nějaká upravená, opečovaná verze VMI, spíš se inspiroval tím ovládáním, ale má vlastní kód, velmi, velmi jednoduchý, čistý, je to opravdu malinký správce oken, ale umí toho poměrně dost. Zásadně že se konfiguruje všem klasickým textovým konfiguračním souborem a ne žádným programem v Lua. Ta jeho binárka má pod jeden MB, je to Skutečně velmi malá věc, kterou máte, pokud si chcete skompilovat velmi rychle, ale je normální součástí distribucí v Debianu je. Já používám Debian, ale najdete i fakt úplně všude, i když ne, tak to máte prostě během chvilečky skompilované. Autor si zakládá na velmi dobré dokumentaci, jednak ten kód je pěkně napsaný, můžete si v něm počíst, ale i na webu je, což je u mnoha projektů jako pro mnoho projektů velký problém dokumentace, tak on tam má opravdu zdokumentované všechno. Většinou, když prostě zadáte, jak zařídit, aby něco, aby bylo plovoucí okno v i3, tak vás to navede přímo na web, kde je prostě fakt jako rozsáhlá dokumentace v angličtině. Autor si dává záležit na podpoře UTF-8, takže vůbec není problém třeba s češtinou nebo s jakýmikoliv jazyky, které tam používáte, krásně to funguje všechno. Je Snadno konfigurovatelný a poměrně hodně přizpůsobitelný na to, že se neprogramuje ten konfigurační soubor v nějakém Lua, tak, tak i tak se v něm toho dá nastavit poměrně hodně. Autor si zakládá na práci s více monitory, to si tady ukážeme, aspoň tady se dvěma v téhle konfiguraci. A to tak, že všechno funguje. Velmi dobře, spolehlivě můžete bez problému odpojovat, připojovat monitory, což třeba v té konfiguraci s, s notebookem já dělám. Takže prostě odcházím, vytrhnu kabel z HDMI displeje, zavřu, moni, zavřu výkon na tom notebooku, odejdu s tím, probudím to jinde a prostě nic vám nezmizí, nic vám nerozpadne, to je veliká výhoda těch dlaždicových zprávců oken, že oni z principu vlastně vůbec nevadí ty změny rozlišení, změny orientace těch monitorů, změny poměrů strán, s tím se velmi dobře vyrovnávají, protože právě udržují vztahy těch oken a poměry mezi nimi. To znamená, že když Máte obrazovku rozdělenou na půl, vlevo máte v prohlížeč, vpravo máte třeba terminál a přehodíte to na jiný monitor, který je třeba není 16 k 9, ale je třeba 4 k 3, tak to vůbec nevadí, protože platí, že na tom novém monitoru, na novém rozlišení se vám zase obrazovka rozdělí na půl a vlevo budete mít prohlížeč a vpravo terminál. Sice budou mít vlastně jinou velikost, třeba budou mít jiný poměr strán, vejde se vám tam toho třeba méně, pokud ten monitor je menší. To znamená, že třeba už se vám v prohlížeči objeví scrollbary a budete muset scrollovat na té stránce, ale vůbec nic vám neuteče za roh, nic vám nevyběhne z té obrazovky, prostě to funguje správně. Ten správce i3 má minimum dekorací a nějakých efektů, on se snaží co nejvíc prostoru dát uživateli, má tam nějaké navigační prvky, podle kterých poznáte, co se děje, kde jste a podobně, ale je to opravdu hodně minimalistické, což mě osobně vyhovuje. Já tam nepotřebuji mít velký průhledný prvek, že jsem na ploše jedna, já prostě mě stačí v rohu informace o tom a hotovo. Ukládá svoji strukturu, teda strukturu těch oken, to rozložení do stromu, to si ukážeme, to je hodně flexibilní, vy můžete vlastně libovolnou část rozdělit na menší a menší sekce. Funguje to tak, že vlastně vrcholem stromu je vždycky ta plocha jedna, a tu vy si do té vyvložíte jedno okno, případně více okén, a libovolnou z těch částí pak můžete rozdělit na další části a tu na menší a menší a vlastně dělat dál, e, libovolně ten strom může růst, jeho velikost je neomezená. Má víc režimů, e, asi tři, dva nebo tři režimy, to si ukážeme. Přesto se velmi snadno ovládá, nestratíte se v tom, je to pár klávek, které používáte k tomu ovládání. Tak. Co se týče konfigurace, veškerá konfigurace je v jednom jediném souboru. Ve vašem domovském adresáři v podadresáři .i3 je soubor config. Tam je to je čistá, jednoduchá a krásně dokumentovaná a popsaná, komentovaná. Takže skutečně stačí se tam podívat a nastavíte většinu věcí těch běžných přímo rovnou. Nemusíte se dívat ani do té dokumentace. Má tři režimy skládání oken. Ty tři režimy tady jsou vidět. A to je split, to znamená, že ta okna jsou takhle do toho jednoho kontejneru vlastně rozdělená vedle sebe a to buď, jsou ještě dvě takové podvarianty, a to buď horizontálně nebo vertikálně, to je mimochodem vidět i tady, protože vlastně tady je kontejner, který je rozdělený horizontálně, ale zároveň i vertikálně. To je první ta varianta. Druhá varianta je stacking, že se na sebe ta okna vlastně skládají takhle, že vidíte, buď je můžete vidět obě najednou, nebo si je necháte složit vlastně na sebe, takže e, vidíte vlastně jejich e, lišty nahoře, nebo ty titulky, vidíte, co tam je. Případně můžete používat takzvaný tabbing nebo tapped prostředí, kdy se skládají za sebe to, co umí dneska prohlížeče, tak vlastně v případě, že používáte třeba tenhle ten správce oken, tak vůbec nemusí váš prolížeč umět. Vy si můžete klidně, jako to kdysi bylo v Internet Exploreru, otevřít vlastně 20 oken samostatných, protože to zatabování za vás umí ten správce oken. Stejně tak dneska ty, ty panely neboli teby umí, umí i terminály grafické, jako je XT, já mám Sakura, nebo ten XC4 terminál a podobně, ale zase v případě, že to váš terminál neumí a moc vás to mrzí a přitom ten terminál vám vyhovuje, tak když budete používat i3, tak vám to vůbec nevadí, protože si to zařídíte v tom správci oken a ta okna si krásně se skupíte, jak potřebujete. Přestože to takhle funguje, tak samozřejmě on umí i nějaká plovoucí okna a to buď automaticky, pokud to okno se prohlásí za dialog v tom systému, tak je zobrazeno uprostřed obrazovky jako plovoucí, takže když na vás vyskočí nějaké, prostě došlo místo na disku, OK, tak se to nezařadí mezi ta okna, ale vyskočí to jako plovoucí okno. Ovšem, jsou okna, u kterých to nechcete, nebo programy, u kterých to třeba nechcete, tak vy si můžete v konfiguraci určit podle několika kritérií, podle jakých to okno se jakoby označíte, nebo Vyhledáte třeba podle titulku typicky, že třeba pokud v titulku toho okna se objeví slovo, dejme tomu Firefox, tak s ním proveď akci a ta akce je Udělej ho plovoucím. Případně můžete pomocí klávesové zkratky kdykoliv, když to máte třeba takhle, tak si uděláte aktivní tohle okno a řekněte, řeknete, chci, aby plavalo. V tu chvíli se tohle horní okno roztáhne na celou obrazovku a tohle vyskočí do prostřed a máte z něj normálně tahací dialog. To můžete jednoduše ovládat taky. A poslední věc, kterou to umí, takovou důležitou, kterou taky si ukážeme, to je zobrazení tady toho spodního baru, tady je takový panel, v tuhle chvíli tady na tom screenshotu je prázdný, kromě toho, že vlevo ukazuje, jaké na této obrazovce jsou plochy, je tady jedna plocha. Ovšem, tady se umí ukazovat další věci, ty si můžete libovolně nechat zobrazovat. Ve výchozím stavu se k tomu používá program 3 Status, který vlastně vypisuje jednu řádku informací konfigurovatelných. Je tam IPv4 adresa, IPv6 adresa, využití disku, nabítí baterky, jak dlouho ještě vydrží, datum, čas a podobně. Plus je tam i klasický systémový tray, taková ta. Systémová oblast, se tomu myslím v říká takové to, co ve Windows je vedle hodin, ty malé ikonky, tak to I3 umí taky. Takže to všechno si tam naskládáte, jak chcete. Anebo ten I3 status, pokud se vám nelíbí, vyhodíte a napíšete si vlastní skript, který vlastně vypisuje po spuštění jednu řádku informací. A ten to I3 ho bude periodicky spouštět a ty informace vám tam skládat. Takže pokud se vám to nelíbí, můžete si vymyslet úplně vlastní. Vlastní ten spodní panel, nebo samozřejmě můžete vypnout. Tak, jak se pracuje s plochami? To je velmi zásadní věc, která taky ukazuje, jak to celé funguje. Plochy nemusíte nějak definovat, pojmenovávat, ty neřešíte, ty vznikají a zanikají automaticky s tím, když tam přijdete a když na nich otevřete okno. Ve výchozím stavu, když to probudíte, je na každé obrazovce jedna plocha. Ty plochy mají čísla, a je to tak, že třeba v tuhle chvíli tady je plocha číslo jedna, tady na té straně, teď je to přikryté to prezentací, ale pak to uvidíme, je plocha číslo dvě. To je výchozí stav. Protože na nich nejsou ale žádná okna, tak já ve chvíli, kdy na této obrazovce přepnu na plochu číslo pět, tak plocha číslo dvě zmizí a je tady pětka. Pokud já na té pětce otevřu okno a vrátím se vlastně na dvojku, tak mi znovu vznikne a mám tady dvojku a pětku. Takhle jednoduché to je, vůbec to nemusíte řešit ty plochy se vždycky přichytí k jedné z těch obrazovek a té se drží, pokud vy neřeknete jinak. Samozřejmě triviálně je možné ty plochy přeházovat mezi obrazovkami. A výhoda je, podle mě aspoň, že se nepřepínají ty plochy napříč těmi obrazovkami, ale vždycky se přepínají jenom na té jedné obrazovce. Takže pokud zůstaneme u toho, že mám tady jedničku a tady dvojku a pětku, tak já si můžu přepínat mezi dvojkou a pětkou a tady mi pořád drží jednička. To znamená, že já mám tady třeba prohlížeč, a tady mám třeba grafický editor a e-mailový klient, a mezi těmi já si přepínám, ale pořád tady mi vysí prohlížeč. Případně tady místo prohlížeče můžu pustit třeba další plochu, kde mám terminál. Ale přehazuju si to nezávisle. To je velmi sympatická věc. Ty plochy, jak jsem říkal, je možné triviálně mezi obrazovkami přemysťovat, Jednak samozřejmě okna můžete přehazovat, pochopitelně ale můžete i celou plochu, prostě ukážeme si, hodíte ji sem, hodíte ji zpátky. Prostě celá ta pětka, protože jste se rozhodli, že vám nevyhovuje tady, ale chcete třeba ten grafický editor mít sem, tak zmáčknete klávesu a ona skočí na druhou stranu. Jak jsem říkal, přidání a odebírání obrazovky myšleno v displeje fyzického zobrazovadla vůbec nic nerozbíjí, okna se přeskládají na tu zbývající obrazovku, Můžete libovolně měnit rozlišení, poměr, to všechno se udrží. Neměl jsem s tím nikdy problém, že by něco zmizelo nebo něco se nějak rozbilo prostě vůbec se nic nestane, maximálně se změní poměry těch strán a rozlišení těch oken, ale je to adekvátní tomu, jako byste prostě to okno ručně vzali z jedné obrazovky, přemístili si ho myší na tu druhou v běžném plovoucím prostředí a zmenšili jsou na půlku, pak si přetáhli další okýnko, zmenšili a pak teprve vypli ten monitor. Tak tohle přesně za vás dělá ten zprávce oken i3 automaticky. Už prostě si nemusíte táhat okýnka ručně ovládá se to celé klávesnicí. Těch ovládacích kláves je pár, jsou to vlastně hlavně ty vlevo. Já to mám přenastavené, že místo těch klasických left, down, up, right používám kurzorové klávesy, čili ta pravá strana vlastně neplatí, u mě aspoň. A ještě mám tam jednu změnu, že místo mod 1, čili altu, jako ovládací klávesu používám vinky, tu klávesu z Windows, protože ta není e, za normální okolnosti vůbec potřeba, takže s ní ovládám to prostředí. Já jsem to tak dřív dělal i v tom XC. To je úplně ideální klávesa, protože máte dneska na tom notebooku, máte i na, já si připojuju USBčkou velkou klávesnici, tam je taky, takže není důvody nevyužít. Ehm základní věci, když stisknete teda ten, tu klávesu, mimochodem, když ho nainstalujete a nemáte konfigurák, tak jediná věc, na kterou se vás to zeptá při prvním startu, nahoře se bude taková lišta a řekne to, stisknete klávesu, která bude fungovat jako uh, tahle ovládací klávesa a vy VIN. A tím to máte vlastně nakonfigurované v tom výchozím režimu, tedy VIN klávesa plus všechno, co je tady na této klávesničce ukázané. Uh, co se dá přepínat? Dají se přepínat ty uh, layouty, čili jak ty okýnka se k sobě řadí, jestli to mají být taby, nebo normální, nebo resize mod, to je režim, kdy si potom přetahujete šipkou, si můžete určovat poměr těch, těch e, kontejnerů, vlastně, v kterých jsou ty okna. E, pak tam je klávesa, kdy označíte celý ten kontejner nad tím oknem, které aktuálně máte vybrané, to si ukážeme. E, potom, že chcete mít te, to je stohovací režim, pak, že chcete spustit menu, to je ve výchozím stavu dmenu, taková lišta jenom nahoře, kde můžete spouštět programy, elegantně jenom napíšete, co chcete, zmačkněte Enter, full screen, můžete kdykoliv, kterékoliv z těch oken, které tam máte, si zobrazit na celou obrazovku. Zmizí všechno ostatně, máte to na full screen. To, na co uh, se na některých platformách používají speciální super programy, že vás, že vás přepnou do černého full screenu a nic jiného vás neruší, tak to je přímo tady zabudováno. Pak je tady split horizontal vertical HV, to je, jestli se další okna budou otvírat, vlastně i současná okna, budou, bude to rozdělené horizontálně nebo vertikálně. A ještě mezerník s tou, s tou klávesou, tím přepne to okno do toho plovoucího režimu. Pak jsou tady, pak je to kombinace se shiftem, tato to mírně upraví. Máte tady kill window, já to mám změněné, že zmáčku jenom vin a kv a zavře toto okýnko. To je klasicky zavření křížkem, který tady normálně v tom prostředí není. Pak je tady exit, ten se ještě zeptá, jestli se má skončit. Restart i3, to je výborná věc, pokud vy uděláte nějakou větší změnu a chcete to prostředí restartovat, aby si třeba načetlo konfigurách, tak to uděláte, ale samozřejmě vám nezmizí okne nic, jenom prostě problikne to okolí a jste zase tam, kde jste byli a máte změněné to, nastavení a neřekl jsem vlastně, když držíte tu modifikaci a hýbete šipkama, tak, nebo tu ovládací klávesu, v klávesu, a hýbete šipkama, tak přepínáte mezi okny, to můžete celé ovládat klávesnici krásně. Když tomu držíte shift u mě, tak těma oknama posouváte mezi kontejnery i mezi obrazovkami, můžete si odskákat mimo, a když k tomu držíte Control, tak právě přehazujete plochy. Tak, teď si to ukážeme v praxi jak to celé funguje. Tak já tady v tuhle chvíli teda mám dvě plochy. Vlevo je jednička, dole je bárek, vidíte, ten, ten informační panel, vpravo je dvojka, taky informační panel a v tuhle chvíli na té obrazovce vpravo, na té velké, vpravo dole mám tray, to znamená ty malé ikonky. Je to takže vždycky samozřejmě ten tray může být jenom na jedné obrazovce, ten není možné nějak zrcadlit. Vy si vybíráte pomocí toho, který monitor je primárně, na kterém ty ikonky budou. Já jsem si dal tady na ten Sage, na ten větší. Oba, oba ty monitory v tuhle chvíli jsou Full HD, samozřejmě na tom Sage se to nějak upscaluje na výrazně vyšší rozlišení, ale to nás teď netrápí. Vlastně i vlevo tady tohle je, tohle je 4K display, ale prostě v tuhle chvíli je to ekvivalent Full HD. Já smačknu. Vinklávesu a T, což způsobí, že se mi otevře terminál. Nad samozřejmě automaticky vyplní celou plochu. Teď podle toho, jestli ten monitor je širokouhlý nebo ne, tak je nastavený výchozí režim. Jestli se tedy další okno bude otvírat vedle a nebo pod. Protože mám širokouhlý režim, tak je nastaveno, že se bude otvírat vedle. Teď se nám uvnitř toho ten kontejner vlastně rozdělil na dvě půlky a e vlastně to jedno okno uhne a vytvoří se nové okno. Mám dvě okna. Já můžu mezi ně, když zmáčknu VIN a R, tak si přepnu do Resize. Vlevo dole vidíte Resize, že se dosvítilo červeně. To znamená, to je režim, kdy měním velikost, poměr vlastně těch oken a teď já normálně šipkami doleva doprava si můžu to okno zvětšovat a zmenšovat, či vůbec nemusím být na půl, ale můžu zůstat u nějaké třeba takovéhle velikosti. Fokus na ta okna můžu měnit tím, že zmáčknu VIN a dávám doleva doprava. přeskakuju mezi tím, případně samozřejmě myší, když přejedu na to okno, tak ono se aktivuje. Je to e, takhle jednoduše vidět. Teď já samozřejmě můžu znovu otevřít další terminál, který mi zase uhne v tom samém kontejneru. Zase mi to rozděluje, čili takhle já si to můžu rozdělit na libovolnou velikost. Já si ho ale zavřu. A teď si chci rozdělit to pravé okno, tak si vyberu. Že si ho chci rozdělit vertikálně, to znamená Vin a V, a dole se rozsvítí ta jednopixelová lišta okraje toho okna, a tím mi dává najevo, že teď budeme dělit směrem dolů. A když otevřu další terminál, tak mi to přerozdělí e, vlastně tu pravou část na, na další dvě půlky. Televe se to netýká. Když chcete zjistit, jak jsou ta okna spojená uvnitř toho kontejneru vlastně, tak zmáčkněte vin a A, to znáte, Ctrl A označ všechno, tak v tomhle případě to funguje stejně, ale označí vám to ta okna v tom kontejneru daném. Čili vidíte, že teď je to přesně takto, že máte vlastně jeden kontejner vlevo, druhý vpravo a teď si rozhodujete zase, jak to budete dělit dál. Já si můžu dát horizontální dělení tohohle kontejneru na další půlku a zase si ho rozdělit. Je to Takhle, takhle, jednoduše já si to měním s tím, že když teda zmáčknu zase vin a doleva doprava, tak si přeskakuju mezi aktivním oknem a když si u toho držím shift tak, a zase budu dám doleva, tak to okno mi skáče vlastně kolem těch ostatních oken a můžeme přeskočit do toho sousedního kontejneru. Případně může vyskočit vlastně úplně na vrchol, takže potom si ho budu dělit jako úplně samostatnou větev. Zavírám Ctrl D samozřejmě normálně, nebo Win Q, to je to, jak jsem říkal, ten křížek, tím se nám to zavírá. Pokud chci jedno z těch oken, třeba si dá tady třeba to dole, si dá na full screen, zmáčknu Win a F jako full screen a ono se mi otevře úplně na celou obrazovku. Vidíte, že zmizí dole ten bar, zmizí i ten tenký rámeček, zmizí nahoře lišta, je to úplně, všechno pryč a já mám krásně volnou plochu. Samozřejmě stejnou klávesou Win a F si to vrátím zpátky. Pokud chci, aby mi to okno plavalo, tak zmáčknu Win, Shift a mezerník a to okno, jak jste viděli, se vytrhlo vlastně z té struktury úplně a je z něj normální plovoucí okno. V některých případech to dává smysl. Já jsem si s tím dřív trochu hrál, že jsem si nechával některá okna, třeba instant messagingu, plavat automaticky, ale došel jsem k tomu, že to akorát komplikuje situaci a vy vyskakujete vlastně z toho konceptu toho plovoucího prostředí, takže je spíš dobré to používat opravdu pro výjimečné případy. Já takhle mám třeba kalkulačku. Na velké klávesnici na ní mám ty multimediální klávesy, tady na notebooku ne, ale ukážeme si, stačí zmáčknout VIN a D a nahoře vyskočí to dmenu, tam jsou příkazy systémové, které já můžu pouštět a používám Calculate, napíšu Qual a vyskočí na mě ty příkazy, které se vyfiltrovaly, já si vyberu, zmáčku Enter a vyskočí na mě kalkulačka, kterou teda já používám jako plovoucí, to znamená, že si ji můžu nechat někam naplavat ale není to běžné, je to jako jedna z mála aplikací, kterou takhle mám. Všechno ostatní si nechávám plavat. Co se týče ještě přeskakování mezi plochami, tak buď můžu nechat přeskočit jednotlivé okno a to udělám tak, že zmáčknu VIN, shift a dvojku a v tu chvíli mi skočí je to jedno okno na druhou plochu a protože je normálně vedle té plochy, tak já se tam přejdu myší a jsem tam. A teď přijde zajímavá věc a to je přepínání těch ploch, já si na té pravé obrazovce mám tam dvojku plochu a okno přes celou obrazovku. Otevřu třeba trojku. Vidíte, je prázdná. Přibyla mi vlevo dole trojka. Tam si otevřu další terminál, ať mi tam ta plocha zůstane. A teď mám možnost nechat si celou tu plochu, já si tam těch okén otevřu víc, můžu tam něco pustit. Pustím tam třeba htop. To je zábavné, ne? Tak A Teď chci, aby mi celá ta plocha přeskočila na obrazovku doleva a to udělám tak, že zmáčknu VIN a CTRL. Já to mám v hlavě tak, že CTRL je nad SHIFTem, vždycky je taková důležitější klávesa. Tak zatímco SHIFT mi hýbe jenom okny, tak CTRL mi hýbe celými plochami. Ale je to na vás, jak to nastavíte. A já zmáčknu VIN, CTRL a doleva a stane se to, že ta celá plocha mi skočí na obrazovku doleva. Takže v tuhle chvíli mám na levé obrazovce jedničku, která tam byla, a tu trojku s tím htop, kterou jsme teď spouštěli. Na pravé obrazovce si ještě třeba otevřu pětku, ať mám, dv mám dvě plochy a dvě plochy. Vlevo jedničku trojku, vpravo dvojku pětku. Jednoduché. Když vím, že třeba se teď chci podívat na plochu číslo jedna, to je docela zajímavá věc, užitečná, kterou používám pořád, a přesto kurzor mám vpravo, dělám něco vpravo, a chci skočit na obrazovku doleva, na jedničku, tak bez ohledu na to, že jsem na jiném monitoru, zmáčknu VIN a jedna a ono si stanou se dvě věci. Na té levé obrazovce přeskočím z trojky na jedničku a skočí mi tam kurzor. To znamená, že já tam nemusím tou myší jako dojíždět přes jednu a, nebo přes celou vlastně plochu jedné obrazovky, půlku a půlku, ale zmáčku jedničku a jsem na jedničce. Co mám ještě zapnuté jako volbu, je, že pokud zmáčknu stejnou kombinaci kláves, tak se vrátím na původní obrazovku, kde jsem byl teď. Takže já znovu zmáčknu vin a jedničku a skočí mi to zpátky, ten kurzor tam, kde jsem byl. Čili já jsem si přepl na jedničku, něco si tady udělám, chci zpátky, zmáčknu úplně totež. Nemusím si pamatovat, že jsem byl předtím na pětce. To je mi jedno. Já to zmáčknu ještě jednou, totež, skočí mi to zpátky. Uh, tak, teď jsem chtěl ukázat ten konfigurák. Uh, i config, ale já tam mám CD. Config je poměrně jednoduchý. Jak vidíte nahoře je set mod mod 4, to je ta VIN klávesa, že je nastavená. Pak to jsou tam nějaké exec, to jsou automatické starty, co všechno má nastartovat. A pak tam mám vlastní klávesy, že používám mod L, to je nějaké zamykání XEC mod M je 9 menu, 9 menu, to je nějaká, nějaké menu, které už ale nepoužívám, jenom jsem s tím experimentoval, zůstalo mi to tam. další, co tam mám, mám mod Shift a S, to je můj skript Usni, který mi uspí ten počítač. A pak tam jsou vyšší FK, F13 až F18, ty se týkají té klávesnice multimediální, která právě mapuje ty multimediální klávesy na nějaké další věci. Víte, že si tam nastavuju hlasitost, opět víc, opět míň, jas, displeje v případě toho notebooku, případně tam mám klávesu, která mi umí udělat rychle screenshot když používám nějaký program a chci si do článku udělat screenshot, tak prostě stačí, když mačkám jedinou klávesu a on mi to ve velkém ukládá prostě soubory se, z, obrázky. A F18 otvírá ten kalkulátor, jak jste viděli. Další věc, co tady mám, jsou plovoucí okna prostřed. To, jsou, to je přesně to, kde vidíte, jak se ta okna jak se ta okna označují podle titulků, podle nějakého klás a Vidíte, že třeba to poslední hangout jsem měl jako plovoucí a zjistil jsem, že mě to spíš obtěžuje, že právě se ztrácím v tom, že pak mám hromadu oken naskládaných na ploši akce a do toho mi plavou okna, což mě vadilo, tak jsem to a klasicky Tileu úplně všechno. To další je to přepnutí plochy tam i zpět, auto back and forth, yes, to je to, že mačkáte třeba V1, ono vám to skáče tam a zpátky. Pak jsem si tam přidal to přehození celého pracovního prostoru mezi monitory to je to s kontrolem doleva do doprava, že mi to přeskakuje. No a pak je tam nastavení nějakého, eh, nějakého eh, fontu, který tam mám. Ubuntu, Ubuntu font se mi líbil zrovna, když jsem to nastavoval. A eh, floating modifier, jak, se to, eh, jak, to, umí plavat, je, eh, jakoby, kterou klávesu máte, abyste mohli to okno chytit a šoupat s ní. To mám taky vin klávesu, takže ji zmáčknu, myši chytím za prostředek okna, kamkoliv s ním můžu šoupat. Ono se mi přes, přesouvá právě samo. Pak je tam start terminál, to jste viděli, vin a T, otevře mi to terminál. Já mám, používám Sakuru, což je nějaký gtk terminál. Zavření toho okna, které mám právě otevřené, nebo které mám kurzor, to je VIN Q. No, pak už je tam to menu a to je skoro všechno. Tady dole jsou potom ty klávesy, to samotné posouvání všeho, kde normálně je to hojokolo jako ve, VI, tak to mám upravené na nahoru dolů, doleva, doprava. pak tam jsou už ty výchozí věci, které jsem nechával, jako jakými klávesami se rozdělují ty režimy, jakým se vyhazuje full screen, jak se přehazují ty stacking, tapped a split Režim okén a podobně. To už jsou ty úplně výchozí věci. Tady jak se přehazují okna. Jo, tady jsem si akorát změnil, že se mi to přehazuje na české klávesnice, protože já používám ve výchozím stavu českou klávesnici, tak aby přepínání těch ploch od jedničky do desítky bylo právě pomocí českých znaků. A tady je dole Reload, souboru, jak se používá. Reload je C, že jenom se přednačte ten, to je vlastně bez restartu, jenom když chcete značí změnu v konfiguračním souboru. Erko je restart toho prostředí, to vám můžu ukázat. To se prostě jako problikne a vlastně se nic moc nestane, jenom vlastně se restartuje to okolí a těch oken se to nijak netýká. A pak samozřejmě konec, exit a tam vyskočí nějaký i3 NAC bar, to je nahoře takový, takový bar, já ho ukážu, Shift E, on vyskočil na tom levém okně, na levém okně Vyskočil nahoře bar, který se vás ptá, jestli opravdu chcete skončit. Ano, ne. A já kliknu tady, že ne, aby mi to se nezavřelo. Tak. A to je všechno. To je normální věc, kterou můžete používat jako místo dialogu v tom prostředí, je taková přirozená, kde si můžete a samozřejmě můžete vyhazovat klasický velký dialog grafický. Ale to je věc, kterou nepoužívám často, tak ji tam prostě takhle mám. Tady se nastavuje, jak moc, po jakých krocích se to se mění velikost těch oken. Je tam po deseti pixelech normálně. Před poslední volba tady dole mod Erie, je právě, jak, se dělá ten resize, jakou klávesou. A úplně dole je ten i3 bar. To je právě ten informační panel, jakým písmem se zobrazuje Mám tam stejné písmo a jaký příkaz se na to spouští. To je ten i status. To je vlastně celý konfigurační soubor. Samozřejmě jsou další volby, které tam můžete připisovat, ty tam nejsou, protože je nepoužívám, ale těch voleb je opravdu hodně. A takhle zhruba vypadá ten výchozí. Já jsem tam něco málo si připisoval, jak jsem říkal, ale uh, takhle přibližně vypadá i ten výchozí stav. Co se týče toho i3 statu, tak uh, ten má vlastní konfigurační soubor, který se jmenuje. Uh, Tečkající status konf není v, v tom te, ale je venku normálně v domovském adresáři. Tady si nastavíte nějakého barvy, interval, jak často má mít, jak často se má obnovovat jednou za sekundu. A teď už tam jsou uprostřed ty základ, zásadní věci, jako které informace chcete ukázat. Já tam mám z čeho chci brát informace o internetu bezdrát, jestli tam, že jestli tam chci ukazovat IPv6 adresu, že tam chci mít baterku. Zatížení load, čas v lokálním formátu, a pak jsou to podvolby těch jednotlivých ukazatelů, jakože jak, v, jaké, v jakém formátu chcete vidět ten modul. On no to je vlastně modulární. Takže tady si nadefinujete moduly a pak definujete jejich vlastnosti. Co má ukazovat modul VLAN, co má ukazovat modul et 1 co má přesně, jaké údaje se za sebou ukazovat ten formát a, další věci, že tam chcete ukazovat vpn a, a podobně a nějaké zatížení disků, to tam vlastně nemám ani zapnuté, to mám zakomentované, vidíte VPN, DHCP a disk, takže sice nastavím ten modul, ale pak ho neukazuju, protože jsem se rozhodl, že to prostě nepotřebuju pořád vidět. Ten bar se automaticky ukazuje na všech plochách, takže je tam dobré mít věci, které chcete mít na očích, ale zase je nesmysl tam pořád vidět, že máte zabráno 65% disku protože to je informace, která se prakticky vůbec nemění. Ale pokud chcete, tak ji tam samozřejmě můžete mít. No, a takhle vlastně vypadá ten, ten i300. Zase velmi jednoduchý konfigurák. Pokud ho tam nechcete, můžete si tam dát. Cokoliv jiného. Můžete si napsat vlastní skript, který se bude vlastně zobrazovat do standardního výstupu a on vám ten text bude vypisovat. Je to úplně na vás. Můžete si tam zobrazovat, co chcete. Můžete si tam napsat nějaký skript, který vám bude ukazovat Twitter. A, a nejnovější, nejnovější příspěvky na Twitteru, třeba, které se vás týkají. Je to fakt úplně na vás. Ten I300 ten to normálně neumí. Třeba ten Twitter, ale vy si prostě napíšete jednoduchý skript, který to umět bude. Tak, a takhle vypadá. Teda ten to I3. Co jsem ještě chtěl ukázat, jsou ty režimy. Tohle je teda to výchozí rozhazování a samozřejmě můžete si pou, můžete používat ten ten stacking, to znamená, můžete si přihazovat, jestli to chcete mít horizontálně nebo vertikálně, případně to můžete mít tak, že si ukážete ten tapt, ty taby, tabíky nahoře, Vidíte, že, to je, že tady máte jedno, druhé, třetí okno, přepínáme s tím klávesami, vin doleva doprava, čili jako v prohlížeči. A poslední varianta je ten, je ten stacking, ten jsme tam neměli, ten je a vidíte, už, už teď přesně nevím, jak, to já totiž používám poměrně málo, a to je, když ta okna se vám přehodí na sebe. A to teď. Čekaj, já musím udělat. Ah, mačkám ještě navíc špatnou klávesu. Už to přestalo fungovat? Mě zajímalo. Jo, já tam mám resize. A, ah, to je celý ten problém. Já jsem byl v režimu resize. Aha, jsem mačkal. To je stacking a... Jo, teď už to mám. To je ono. Tak teď vidíte, že ta okna jsou vlastně na sobě. A já tam nic nemám, tak tam něco pustím. Tak. A vidíte, že ta okna jsou vlastně na sobě a vy z ní vidíte jenom titulek a můžete mezi nimi přepínat. Samozřejmě není problém zase, kteroukoliv z těch částí si přerozdělit na další dvě půlky. Čili vidíte, že mám vlastně teďkom tři kontejnery vlastně nad sebou, a z toho ten jeden je rozdělený normálně na dvě půlky. A on má nad sebou takové okno, kde ukazuje, to je tady ten titulek šedý, kde to ukazuje, že to je samostatný kontejner, který si dělíte zvlášť zase. No. Možná to takhle vypadá v té rychlé ukázce zmateně, ale vidíte, že já to mám jako celkem v rukách až na to přepnutí toho režimu, které mě zmátlo, ale Fakt, prostě když to budete chvíli používat, tak zjistíte, že to je úplně přirozená věc. Vy si jenom vždycky určíte, jak tu část chcete mít rozdělenou, jestli to teď chcete dělit tak, tak, nebo ta okna nějak naskládat, a pak už se vám to tak chová. Samozřejmě to chování můžete připínat i potom vlastně úplně libovolně zachodu. To znamená, že vy si dáte, že chcete označit to okno, a ono se vám. Jo, zase vlastně dělí ten kontejner. Ale. Že vy můžete rozdělit to okno nějak a pak si vlastně to změnit úplně libovolně za jízdy na další, případně třeba to prostřední si můžete rozdělit zase. A takhle si vlastně tu plochu celou dělíte na menší a menší části, případně logické celky, které nechcete vidět, dohromady si hodíte k sobě do nějakého toho steku nebo na ty taby a uh, přepínáte si potom mezi nimi. A vždycky jenom to jedno okno z té skupiny je třeba viditelné. Tak. To je přibližně to, co jsem chtěl ukázat. Teď, jestli máte nějaké otázky? Nějaký dotaz? Dobře. Tak jo, já jsem o tom psal článek na Rutovi, tam si můžete podívat na, na nějaké screenshoty. Další je tam ta konfigurace rozepsaná, strašně moc toho je v, právě, jak jsem říkal, v té dokumentaci, tam hromada nastavení, je tam i nějaké uživatelské fórum, kde si lidi i radí, ale ten autor to dost často přepíše potom do té, do té dokumentace zpátky, takže pak tam najdete fakt odpovědi, je to rozdělené do sekcí ovládání oken, ovládání ploch, v práce s myší, jo, to jsem neukázal, ten resize třeba, když chcete udělat, tak normálně chytnete uprostřed mezi těmi okny a můžete si samozřejmě tu plochu jakoby přesunout si tu hranici mezi těmi dvěmi okny, dvě, mezi těmi dvěma okny, pardon. Si můžete přerozdělit i pomocí myši, takže vůbec nemusíte to dělat těmi klávesami a mě to tak hodně vyhovuje. Já rád ovládám ten bučeč klávesnicí. Dobře, tak děkuji za pozornost, děkuji, že jste přišli. A děkuji, že jste se podívali na stream, případně na záznam a zase někdy na SUTu nebo jinde. Ahoj.